Tak 13. kapitola je o tom, jak přišel had Žíža a plazil se. No a náš orlík to zkoušel, odstrkovat se nohama a dělat taky takového hada. No a Čip to pozoroval a orlíka povzbuzoval v tom, aby se vcítil do toho, jak leze had. No a my dneska si napíšeme, že se jedná o 13. kapitolu. To se píše jako jednička a trojka. Zatím uděláme tečku. No a uděláme obyčejného hada. Takže takhle nějakého hada. Očičko, pusinku. Můžeme mu udělat i rozeklaný jazyk. No a vybarvíme si ho, jak budeme chtít. U nás nejčastěji se potkáš s hadem, který není vlastně had, a je to slepýš, který je takový hnědý, hnědočerný nebo šedočerný, tak ono záleží, kde ho potkáš, v jaké je kondici. Takže děláme takhle. To nám bude stačit. No ale hlavně si napíšeme had. Takže tlesknu. Had. Udělám si jeden oblouček. Had. A slyším h a d. V této chvíli h neumíme, ale a ano. A d taky ne. Takže kdo to bude mít takto, bude to v pořádku. Kdo umí písmenka, může si udělat H, a D se píše takhle. A už bude umět přečíst celé slovíčko had. No a samozřejmě tomu hadovi tady udělám, že se plazí někde v travičce. Takže dneska si s tím nebudu dělat nějaký problémy s tím okolím. Můžu, vidíš, pokud děláš plastikolorama jako já, tak to nevadí. Můžeš i trošku přesto. Můžu udělat trošku hnědou. No a máme hotovo. Takže 13. kapitola. Rychlá. Had.